Tak Matýsku, vypadá to, že už jsme konečně tady. Je, ty krása. A kde to jsme vůbec? No, v tomhletom krásném městečku Life Together. A budeme v tomhletom letním, jarním letním sídlu. Ty krása, tady to vypadá docela pěkně. Už se nemůžu dočkat, až tady budu prozkoumávat tady to město. Půjdeme někam na výlet? No, můžeme to tady samozřejmě prozkoumat, to si píš, nicméně moc se tady nezvykej, jelikož to máme půjčený, tenhle ten dům a peníze na to úplně nejsou, abychom si koupili takový obrovský dům. Podívej se na to, jak to tady vypadá. O můj bože, to vypadá strašně luxusně, no na to fakt nemáme. Co je pěkná holčina. Ty jo, jako musím říct, že tady vypadá... Počkat, co Matýsku, cože jsi říkal? Nic, já si jenom to dávám fotku v novém bajáčku. Jo, ty tvoje mobily, ty jo, jako... Počkej, co ty tam vůbec jako děláš na tom mobilu? To by mě docela zajímalo, Matýsku, upřímně. Nic na mobilu nedělám. Já jsem se koukal, kolik je hodin, jak je tady počasí. Jo, dobře. No hele, tak co? Podíváme se tady potom do mě, jak to tady vypadá. Jo, podíváme, tak mi to tady ukáž, táto. No, já si úplně taky moc nepamatuju, co tady všechno je, takže bych šel takhle postupně. Tady můžeme vidět krásnou kuchyň. Mně se hrozně líbí, že v tomhle domě to vypadá rozhodně lépe, jak u nás v Brookhavenu, ale jelikož na to nemáme moc jako peníze, tak nemůžeme se to dovolit. Matýsku, můžeš mi říct, co děláš? Já tady něco říkám a ty se prostě věnuješ telefonu, to je hrozný. Já se koukám, mě přišlo upozornění healthcare, kolik jsem dneska nachodil. A kolik jsi nachodil, prosím tě? No, zatím 10 kroků. 10 kroků, no, protože se furt válíš na prdeli. Hele, tak jo, podívám se třeba nahoru. Možná bychom si mohli tady to, že jo, zamluvit pokoje. Jo, tak já chci rozhodně tenhle pokoj s televizí. No tak tenhle ten bude můj, hele, to je jasný, jako. Co děláš furt na tom telefonu, Matýsku, jako... Furt ti tady cinkají nějaký notifikace? Ne, táto, pojď, vyfotíme se spolu. Pojď, vyfotíme se v novém pokojíčku. Ježišmarja, ty jo, já jsem starý na to focení tady, prosím tě, hlavně to nikam nepřidávej. To, zatnul jsem tam svaly, doufám, že to šlo vidět. No, moc ne, no, já jsem tam dal filtr. A co ty koukáš na mobilu? No já můžu být na mobilu jak dlouho chci, Matýsku, já tady kontroluju, jak hraje fotbal. Ty koukáš na fotbal, táto? No já jsem si vsadil právě. No hele, dobrý, to zavřu. Tak počkej, já jsem zase slyšel, Matýsku, vypni si aspoň ty zvuky na to, počkej, to bylo moje asi. Jo, bylo tvoje, určitě, táto. Jo, sakra, vedou 1-0, no to je v háji. No hele, dobře, takže tam ten pokoj je můj a ty budeš tady, Matýsku, si myslím, že tohle je jako ideální pokojček pro tebe. Kde zase seš? Na co jsi zase koukal? Já jsem koukal na Google. No, tady budeš. Tak tady nebudu, táto. No budeš tady spát, tady ve sprcháči budeš spát a tady máš záchod, ideální, takže dobrou. Ježišmarja. Tady budu já, táto, tady budu já. Matýsku, ten počítač. Co jsem to zase slyšel? Děláš si ze mě srandu, ty jsi na počítači a ještě do toho seš na telefonu. Já dělám multitasking, táto. Já toho mám dozad, že se jdu podívat na fotbal, jak se jim daří. Že bychom se mohli někam podívat, táto. Jo, tady budu já asi makat, no. Ty tady budeš makat. Jo, takhle. Tak to je teda výhled, my máme i bazén. I bazén, máme tamhle grill, tyjo, to je super. No já si myslím, jo. Jo, to je pěkný. Co tě zajímalo, ten grill? Jo, ten grill, že budeme grillovat v létě. Jo, no právě, že jak to je jarní i letní sídlo, tak bychom mohli právě že tady grillovat, že to je jako super. No hele, já si myslím, že jsme to možná prošli. Jo, ještě tady možná sklep. No tak já nevím, táto, jestli chci vidět sklep, já jsem nezlobil ještě. No právě, že ten, jo, tak tady, tak tady se jako vyvalím, no, večer. Jako, takovou zavanu jsem se v životě neviděl. No jo, tam se vyvalím večer a počkej, možná jsme to už prošli všechno, já nevím. Já si myslím, že asi jo. Moment, tak já se nastavím. Tak, vyfotím. Pošli fotečku. Táto? Tak já No, já jsem v kuchyni. Jo, v kuchyni. Já ve kuchyni, já
jsem se ztratil. Kdyby jsi dával pozor, nečím měl furt do toho telefonu, jak to víš. Tady. Tato, půjdeme na nákup, že bys uvařil tu svoji slavnou mexickou kuchyni, proč tady jezdíš na skateboardu? Já jsem ho tady našel právě. Aha, a můžeš si ho půjčit? Jo, půjč si ho, prosím tě. Jo, on se zmenšil. Jo. A Matysku, ty se furt fotíš, co ty, proč se tak furt fotíš, pro koho se fotíš, že ty se fotíš pro nějakou ženskou? Ne, já chci být influencer. Teda v tvým případě doufám, že holku, ne ženskou. No, já chci být influencer, táto, to se neboj. Ježišmarja, ta dnešní generace dětí, no to je hrozný. No hele, ty jsi říkal, že bychom měli nakoupit, což máš pravdu, protože já když se podívám do lednice, tak je tam docela jako bída. No, jako je tam jenom zmizlina a nějaký banán. Ukáž, počkej, neodejď beze mě, jedem. Jinak to auto je taky půjčený, jo, Matysko, fakt si nezvykej. Kamže jedem, kamže? Hele, jedeme do toho obchodu, ale já popravdě tady vůbec nevím, kde je obchod, musíme tady všechno prozkoumat. To je tamhle, ne, naproti. Jo, Romart. Romart? Jo, to je Rom... To je Romart, no. Tak, Matýsku, hele, já jsem si zapomněl napsat seznam, co všechno potřebujeme? Vajíčka, pizzu, chipsy, energiťáky. Aha, dobře, takže chipsy. Vezmi pinglesky. Ty jsou moc drahý, Matýsku, na ty nemáme, ale ty už bych si koupil mixer? Co by si v tom mixoval? A nebo bagetu bych mohl takhle koupit, takhle, dobrý. Pájek. Kolu mi vezmi, táto, kolu. Jo, kolu ti vezmu bez cukru, protože jsi tlustý prase a... Cože? Počkej, tady kola. No pomáš by to jet nemohlo. Hele, kdybys mi pomohl, frajere, a nebyl na tom telefonu, tak by to možná šlo i rychlejc. Jo, táto, nepojme se to, já můžu jít potom ven? Počkej, ty to tady neznáš vůbec. No já bych se právě chtěl seznámit, jako s kamarádama novýma, prohlídnout si třeba školu a tak. Počkej, ty nikoho neznáš, Matýsku. No neznám, a tak já jsem samostatný vlk, já můžu budat sám. Já se o sebe dokážu postarat sám, táto. Matýsku, to já vím, ale jakože je večer, to nevím, jestli je dobrý nápad. A teď je mi 12, zažil jsem horší věci. No, hele, dojedem domů, já si to ještě rozmyslím. No, tak jo. Se mi nějak nezdá, ale no, možná maximálně fakt třeba na 10-15 minut tě pustím, ale budeš fakt za 15 minut doma. Jo, maximálně 20. Jo, to známe. No dobře, hele. Jo, prosím, maximálně 20, táto. Dobře, prosím. Ale vyložíš nákup, tady máš nákup na... Jo, tak jo, já to musím dát teď do kuchyně, když mi to... Opatrně, ať to nevysypeš hlavně. Tak jo, hele, všechno dej tam, kam patří a až to budeš mít hotový, tak můžeš jít ven na chvíli. No, tak jo, děkuju. Ježiš, oni to prohráli, já se na to můžu vykašlat, na ten fotbal. No, tak nemáš to, koukat na fotbal, máš koukat radši na hokej. No, to asi začnu. Hele, co, ty už to máš hotový? Jo, já to mám hotový, můžu teda běžet? Jo, dobře, běž. Tak jo, díky, za 20 jsem zpátky, čau. 15, maximálně 20 minut. Jo, já si vezmu skateboard, já jsem rychlejší. Musím si pohnout, mám jen 20 minut, jo, já chci vidět, tyjo, nevypadá vůbec špatně, tyjo. To se mi takhle nepoštěstil, že by mi taková holka napsala. Vidím tam nějaký to ruský kolo, nebo co to je. To už mi posílá hashtagy. Ale nebudu teďka odesílat snapy, já tam musím rychle bejt. Rychle běžím, teda běžím, jedu. A už asi vidím. No, doufám, že mi někdo neukradne skateboard. Ahoj. Ráda tě vidím. Nejsi nějaká velká? Počkej, ty mě jako uvážíš. Já jsem dobrý, já půjdu pryč. Neurážím, já se jenom ptám, jako jsi větší než já. Já si myslím, že jsi tak jako menší než já. Ne, já jsem větší, ale za to mladší. Máš pěknýho psa, koukám. Nechci si pohledit mého chlupatého pejska. Já asi nechci, já to mám svýho psa doma, on by žárlil. Sedí se ke mně. Tak jo. Můžu k tobě blíž? No, já radši zůstanu takhle. Já bych se chtěla k tobě přitulit. Jo, já se tulím doma s tátou. A kde je tvůj tatínek? Je doma? Je daleko? No, je kousek odsaď doma. A jak velký kousek? Tak dva bloky odsaď. Hra na ty bloky? Ne, já na ty bloky, jako přes ulici skoro bydlím. My bydlíme kousek vedle policejní stanice. Tak jo, ježišmarja, to by strašně voní z pusy.
Já mám roušku, ale... Ano, ale já to cítím, jak to prosakuje. Jo, dobrý, já to... Je, to je hezký výlet na moře. Nechceš mi sednout na klín? Já nechci, ale koukám, že máš dobrý papuče se žralokem. Líbí se ti. Jo, jsou pěkný a není ten pes nějaký umělej? No, můžeme třeba se podívat tam na ten Wild Mouse, tam jezdí nějaký autíčka. Jo, tak tam jdeme. Tak jo, pojď se mnou. Co to bylo? Tebe zaskočilo v keku? Jo, já už výkačku. Jo, takhle, tak dobré žvejkání. Nechceš můj žvejkačku? Nechci, děkuju, já mám svoje holsky. Holsky, ty smrdí. No, sedni si. Ježišmarja. Myslíš, že tady... na psa. Tak on nemá patři pes jako ani na tuhle tu jídu. Flíčku, počurej ho. Tak na mě nečuje. Počkej, mě se dobře. Ježiši, už neměla bys tu žvíkačku vyplivnout? Já už ji zmohla. Jenom spolka, je, ale tam, on se to má obcházet, ty jsi docela jebelka. No, ty to víš, Bůh mě takhle natělil. Koukám, že jsi docela obdařená. Vím, ale je to, počkej, jak se vlastně jmenuješ? Já jsem Matýsek. Je, to je krásný jméno. A ty se jmenuješ jak? Já se jmenuji Richarda. Richarda? A jo, Richarda. Richarda. Tak Eda, nebo Richarda? Richarda. Aha, Richarda, já mám to, já asi musím být za chvilku doma, musím se najíst. A nechceš jet se mnou domů? Já mám totiž doma, soukromý zoo. Zoo máš doma? Jo, já mám tam pejsky, kočičky, papoušky a kanárky. Tak kanárka bych chtěl vidět. To jsem ještě neviděl. Kanárka, ty jsi neviděl kanárka, tak pojď. Parku, tady kousek. Jo, tak tohle je ta dodávka, co jsem viděl. Ježí počkej, dodávkou. Jsi malej, pojď rychlej. Tvůj tatínek je doma, že? Tak pojď. No kanárek půjde za chvilku spinkat. Ty jeden úchyle, vypadni od mýho dítěte, vypadni! Prosím. Pojď tě zastřelím, co tady zkoušíš, že jsi ženská, když jsi chlap, Batýsku, ty nevidíš ty bicáky, to ti nepřišlo divný? Říká, že je obdařená. Všechny ten pes je umělej, dívej se. Ne, není umělej, to je punťa. Vypadni, nebo ti ustřelím hlavu. Vypadni, já tě tady už nevidím, nikdy. Mám tady sladkosti zhrma. Jo, dobrý, zavolám policajty. Ježiš, táto, co to bylo? Matýsku, to byl chlap. To byl chlap? To by to jako nedošlo, že to byl chlap. Mně to bylo takový podezřelý, no. Matýsku, já jsem tě sledoval celou dobu, Já si myslím, že ještě žijde jak vás sleduje. Ty jsi naletěl nějakému úchylovi na internetu. Na těch fotkách to vypadalo, že je ve stejném věku. Jo, a předpokládám, že ti chtěla asi ukazovat kanárka, ne? No to chtěla. No, vidíš? A to je přesně pravidlo. Jakmile ti někdo řekne, že ti chce ukázat kanárka nebo kanárka, tak prostě utíkej, zdrhej. A co tady furt děláš? Já jsem ti něco řekl, ty uchyle. Matýsku, jsi v pořádku? Nešahal na tebe nějak divně? No, chtěl si šáhnout na mě, ale já jsem to nedovolil. Ježišmarja, Matýsku, na to si musíš dávat pozor. To by to nepřišlo divný, že přijedeme do nového města a hnedka se ti tady chytne první člověk a nějaká jako hezká uvozovká holka. No, mě to přišlo takový jako hezký spíš. No, jo, no, tak ještě že tě, a ty sladkosti zdarma ti jako nepřišly divný. No, to mi tak jako přišlo takový normální už. Však máš zkušenosti s úchylama, prosím tě, ty to nepoznáš teďka úchyla? No, tohle byla ženská, předtím to byly aspoň chlapy, to jsem poznal. Ježiši Kriste, jdeme domů, Matýsku, ještě že jsem se tady objevil, Bůh ví, kde by si skončil. No, já ti za děkuju, a mimochodem, kde jsi se byl tu zbraň? To je na dlouhý příběh. No, ježišmarja, jdeme domů, já mám hlad.